Už se to natáčí. Dej mi to. Natáčíš Už se. to- Ne, dobře, toč. No, Takže čau lidi, my jsme chutíci a vítejte v prvním dílu našich chutíků. A v tomto díle budeme jíst extra hnusnou cibuli. No, už jsme to jednou jedli, na nečisto, ale nefungoval nám foťák, takže jsme byli pěkný. Píp. Tak, my se do toho vrhneme. Takže 3, 2, 1. Je to dobrý, dejte si to třeba k ráno k snídani, je to fakt výborný, nebo večer k večeři. Fakt doporučuji, výborný. A pak si už hlavně nečistěte zuby, jinak by vám to uškodilo. Po cibuli se 4 hodiny nesmí čistit zuby, takže. Dobrý.